Čau lidi, já jsem AllMobile Jirka a vítám vás u tohoto videa, které je ve spolupráci s portálem světandroida.cz. Dneska tady mám půjčenou takovouto kameru, je to Samsung Gear 360, již druhé generace, takže má spoustu zajímavých vylepšení. Mně se líbí na ní to, že kameraman nemusí zabírat danou scénu, kam potřebuje, protože divák si ji při přehrávání vybere sám tím, že telefonem posouvá dané scéně, kam potřebuje. Takže se může prohlídnout třeba, jestli má kameraman čisté boty, anebo jestli svítí sluníčko. Takže je opravdu zajímavá věc a tohle všechno funguje i ve fotkách. Takže nejenom ve videu, ale i když vyfotíte cokoliv. Takže s touto kamerou vám neuteče žádný záběr. Ani ten, co se stane za váma. Jedná se o kameru, která je pěkně zpracovaná, má takový tvrzený, pevný plast a působí opravdu velmi kvalitně. Už při samotném uchopení ty materiály jsou velmi příjemné, kamera neklouže v ruce a přitom se hezky příjemně drží. Za to rozhodně Samsung chválím. Nicméně jsou tady dvě čočky, jak vidíte, mají úplně stejné parametry. V podstatě každá má 180 stupňů, takže dohromady logicky 360 stupňů a umí natáčet i ve 4K rozlišení. Jinak, co se mě na ní líbí ještě, že má ve spodní části stativový šroub, takže bez problému můžete našroubovat na jakýkoliv stativ a kolem toho šroubu máte gumu takovou, takže i když to postavíte normálně třeba jenom na stůl, tak to je poměrně i stabilní, že to jen tak nepřevrhnete prostě bokem. Jinak kamera má vystavený akumulátor o kapacitě 1160 mAh a nabízí to pomocí USB-C, takže rozhodně chválím. Zde máme slot na paměťové karty, je tam až o kapacitě 256 GB. Jinak kamera podporuje ještě taky Bluetooth 4.1 a vysokorychlostní přenosy pomocí Wi-Fi Direct a dokonce to podporuje i frekvenci 5 GHz AC, takže tam jsou obrovské přenosové rychlosti, což samozřejmě využije člověk. Také to má dva mikrofony, takže opět nějaká ta akustika je tam zajištěná a šikovná věc jsou tyhle ty dvě LED diody, které nám indikují zelenou barvou, která z těch dvou kamer zrovna zabírá. Takže ideální je, aby svítily obě dvě, aby jsme měli kompletně celý pokrytí. Nicméně tady máme tlačítko, kterým fotíme, případně zapínáme a vypínáme video. V této části máme displej, maličký OLED, který nám informuje například o stavu nabité baterie, případně kolik fotek ještě můžeme vyfotit, anebo kolik minut nám zbývá do konce videa. Potom se tam pohybujeme ještě v menu, takže tam vidíme nějaké nastavení a do toho menu lezeme tímto tlačítkem, případně tím i párujeme. A tady se to zapíná a vypíná, anebo máme v menu jako tlačítko zpět. Kameru lze spárovat jak s iOS, tak i s Androidem. Takže to je šikovný, že to pokryje více uživatelů a aplikace je jednoduchá. Tam si můžete i navolovat různé režimy. Jednak jestli chcete, aby ten obraz byl rozdělený na dvě části, jako jedna kamera, druhá kamera, nebo aby to bylo jako panorama, nebo můžete jako do koule, anebo prostě různé podobné režimy. Jo. Z každého toho režimu potom jde normálně to dát do klasického videa, normálního. Takže bez problému to funguje. Já jsem s touhle kamerou velice spokojený, rozhodně mohu doporučit, je to takové zpestření klasických natáčení, je to něco nového, umí to také živě streamovat na YouTube, takže opět zajímavá věc a rozhodně mi napište do komentářů, co si o tom myslíte a já se budu těšit u dalšího videa. Děkuju za pozornost a rozhodně se přihlašte k odběru i s tím zvonečkem a děkuju za půjčení světu androida.cz za tuto kameru. Čau čau!